A teď se nikdo neschová. Starec. Pravidelný páteční myšlenky, natáčím je na podruhý, protože z nějakého mě neznámého důvodu se mi úplně parádně mega fantasticky vypinula kamera. Na třikrát. Takže musím kontrolovat červenou ledku, jestli bliká. A jsme na 360-kové kameře, což je jeden obrovský krok dopředu, co se týká videí. To finální video nebude koule, ve které si budete moct otáčet, tak jak to bývá na YouTube, ale bude tam sestřih, který vždycky, když někdo něco řekne kvalitního, tak ten záběr hezky propluje na něho a tak dále. Je škoda, že nám to nevyšlo venku, protože jsem zase mohl udělat zajímavější záběr. Mám Insta 360 RS, One RS, Mezera One Inch. Asi ta nejvíc nadopaná kamera od Insta 360. Objektivy Leica 2,2F-ko. Mazec. A jednopalcový, dva jednopalcový snímače, což je prostě absolutní paráda. Jednou tak větší, než má GoPročko. Yes. Ale o to úplně nejde. Veřejné myšlenky, potom ještě patronské doplnění, patronský vlog a s tím spousta změn na mém kanále. Jakože fakt spousta. První velikánská změna, dívej, kouká. Já ti posun to. To zajímá, vidíte. To se nemusí dívat, víš co. Se pak, jo. Bo jenom view me, tyjo. Teda, do prčice. Já se dívám vždycky poctivě. Ale... Když mám přestávku teda. Ty nemýváš v práci přestávky? Mívám. To doufám. A tak třeba... Když jsi byl gazarbajter nebo tak něco, ne? To se nesmí, prý, to je nezákonný dneska. Ne, to je jako v pohodě, když mám přestávku. Takže OK. První velký sjednocení těch dvou kanálů. Vejblog a Gearblog budou v jednom. Bude všechno na vejblogu. Nebudu videa přesouvat, nebudu je kopírovat, nebudu je reupovat, nebudu dělat nic dalšího, oba dva kanály zůstanou ležet, ale všechno se teď začne soustředit na vejblog, který je přejmenovaný už teďka na Godwin's Vlog. A zároveň s tím jsem se dovolil řešit monetizaci, protože YouTube mě v rámci vapingu nemá rád a já bych chtěl mít ty Gearblogové videa monetizovaný, což bude docela hlína, to bude strašná prdel. Ale uvidíme, to se vyřeší. No, je to v návaznosti na to vlastně, že já teď hodně streamuju, hodně věcí se dělá na streamech, je tam hafo lidí a spousta lidí se mě na těch streamech diví, ty máš nějaký druhý kanál a tak dále. Takže to chci sjednotit v rámci tohohle. Samozřejmě budu muset nějak pořešit, aby na mě nezačali koukat 18 minus v rámci vapingu. Jo, to znamená, hele, přišel jsem se podívat tady na video o klávesnici a jo, ty máš vapovačky, víš, ne? Takže buď to se budu snažit to udělat celý, aby i ty moje technické videa byly 18+, to znamená, hej, nekoukej na mě, dokud není 18, jsem prostě jak kanál, bla, jsem nakažlivý, jsem toxický. A jako proč ne? Jo, jako víš co, tak jak to říkal teďka, kdo to říkal? To říkal Agraelus nebo někdo? Ne. To říkal Oliver. Tak říkal, zase tam do něho kdo si začal kérovat při streamu, že hej, tak já jsem ti říkal, že na tebe koukám s dětma, tak jako mluv slušně. A on mu říká, kurva, to není můj problém, s kým na mě koukáš. Já tady mám jasně daný, že můj kanál není pro děti, můj streaming je pro dospělý a nazdar. Jako vole, vůbec to se mnou neřeš, to je tvoje chyba, že necháš dneska se koukat na věci pro dospělý. Jo, jako je to tak, ve finále to tak je, jako. Jo, jestliže ten youtuber, ten člověk řekne, hele, ať na mě nekoukají děti, rodiče, pořešte si to. Protože jsem zprostý jak kanál. Ty nemáš povinnost v rámci určitých věcí se dávat 18+. 18+, je totiž na YouTube porno a podobně. Jo, berme to tak. Pro dětská je potom YouTube Kids a tak dále. Řešme to prostě jako v rámci toho normálního přemýšlení. Jo. Takže asi tak. A Oliver je vůbec dobrý. A mimochodem Oliver je z Olomouce. A Oliver je dobrý streamer, tyjo. Má tak kolem 500 lidí live, takže to není žádný Agraelus, víš, 3-4 tisíce, dá se s ním pokecat a jako je celkem v klidu. No já taky chci se streamingem potom něco vymýšlet, ale to je věc na druhý video, nebo třeba na patronské rozšíření a tak dále. Takže proběhne sloučení těchto kanálů. Uvidíme, jak se to bude líbit vám, jak to bude fungovat, jestli tak zůstane nebo ne. Prostě je to z mojí strany nápad, je to takovej pokus, který buď projde nebo neprojde. To všechno. A co se týče
recenzí, videí, tam si myslím, že to zůstane, jak to je. To znamená něco na streamu, jsem tam něco natočen offline, nebo jsem tam něco na 360 kameru. Já se strašně těším, až se s tím vidí v oči s touhletou kamerou. Jde mě dlouhá selfie tyčka a z toho se potom dají dělat zázraky, protože můžeš dělat dronové záběry tam, kde drony nemají povolený v letě. Protože tady jde, jak je to, 360, tak ty prostě si můžeš dělat rotace, průchody, otáčení celého záběru a můžeš, já dám příklad, když vylezeš nějaké historické čtvrti, tam tě prostě s dronem nepustí. A viděl jsem borce, který má 5-metrovou selfie tyč. Nechci si s tím jako brnknout do vedení vysokého napětí. Jo, jako jasně, to plně, že to třeba hliníková selfie tyč, že jo. Já myslím, že ten borec má nějakou karbonovou nebo něco. No a děláš záběry jak z dronu tam, kde dron nesmí. Jo. No s dronem ještě taky budou novinky. To taky bude hlínat, jo. Ještě bude všechno hotový. Jo, ještě jedna věc. Psal mě Noj. V pondělí bude ochutnávka u něho na kanále. Důležitý. V pondělí u Nojda na kanále ochutnávka nových primů. Jsem zvědav. A co bude příští týden? Příští týden pokračování unboxingu, nějaký high-endy, nějaký pody tam vlastně nemám hozený, nějaký módy a tak dále. Takže zase live na streamu a unboxing téhleté kamery ze streamu a reviewčko Teneta. Tenet je pod který mě obrovsky pokyšil, nemám ho u sebe, mám ho doma, dneska mám u sebe. Celkem logicky tohle. A pak uvidíme. No, ještě potom budu muset něco vymyslet v rámci spolku Sdružení nekuřáků, protože taky bych chtěl ty videa potom nějakým způsobem odseparovat, ať ten spolek začne žít svým životem a ať to není tak jako moc provázaný, ale to přijde v tu chvilku, kdy budou hotové registrace. Registrace budou start zdarma plus potom nějaký výběr vyššího členství, ale to základní členství bude navždy, na furt zdarma. Asi jo. Podáš si přihlášku, soudruhu? Pozitivně se ti to promítne do tvého kádrovacího profilu. Budou aj knížičky? Jo, to asi ne. Ne. Ale asi bych potom měl udělat nějaký průkazky, ne? Časem. Takže lidi, na veřejno, na YouTube mějte se krásně, nebo v té veřejné části, v té veřejné sekci, ne na veřejno, to je takový divný. Na... Prostě, jako, chápeme se. Nevidíš? Vidíš něco? Stojí tam 5 lidí. Ne, to nejsou lidi, to jsou duchové, na duchy já nevěřím. Po třech balvinech možná. Takže mějte se krásně. Krásný víkend. Mějte pěkné ráno. Pěkné poledne. A pěkný večer. Podle toho. Kdy na tohle video? Koukáte. Živíte si život. Rozmazlujte se. Už nevím. Jdeme kutře cigarety. Jo. Buďte zdraví. Buďte v pohodě. Yes. Zatím čau.